Zdárek Párek, Šaj Klaj, Čauky, Ahojky. Je lepší mít mladšího nebo staršího sourozence. O tom jsme se bavili cestou na koncert a skončili jsme u toho, že obojí má svoje výhody i nevýhody. A tak nás napadlo o tom natočit video. Tak jo, bez dalšího okecávání jdeme na to! Jo! Starší sourozenec někdy musí počítat s tím, že ten mladší na ní někdy bude žalovat. Aj. Čau. Vrať, ty jsi dostala pětku. Vrať to sem, dělej. Mami, Eni dostala pětku. Ty jsi strašná, dělej. Ne. Co zase žvete? Mami, Eni dostala pětku. Cože? Proč jsi mi to neřekla? Nechtěla jsem. Jo, tak ty jsi nechtěla, jo? Tak máš prosím pěkně zaracha. Ale mami! Co je? Budeš se učit. Pak díky, ségra. Není zač. Mladšímu sourozenci se může někdy stát, že ten starší si z něho dělá otroka. Holky, máte tady velký bordel, takže koukejte uklízet. A ty taky na chvíli odlož tu kytaru. Dělej, uklízej. Za 20 minut vás přijdu zkontrolovat. Ale ségra, uklid i moji půlku pokoje. Jo. Ještě můžeš být rychlejší. Starší sourozenec má více rozumu a proto by měl někdy mladšímu ustoupit. Pojď, Eleven, pojď, Eleven, pojď! Jo, dobře. Já chci koukat na šmouly. Nebudeme se koukat na žádný šmouly. Jo, budeme se koukat na šmouly. Já jsem u té televize byla dřív, takže se nebudeme koukat na žádný šmouly. Budeme se prostě koukat na šmouly. Ne, nebudeme. Jo, budeme. Ne. Proč se tady zase hádáte? Ona, mami, nechce koukat na šmouly. Ale tak protože prostě já jsem u té televize byla dřív, takže se nebudeme koukat na žádný šmouly, které jsou pro mimina. Ježiš, taky tam po šmouly, vždyť je mladší. No, jsi starší, tak máš trošku rozum už, ne? Přišlo mu. Nikdy se stane, že ten mladší svým roztomilým kukučem přemluví mamku, aby mu něco koupila. A tomu staršímu to samozřejmě přijde na fér. Mami, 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 můžu tohle panenku, prosím? Ne. Prosím, mami, koukuj, jak je hezká. Prosím. Ne. Řekla jsem ne, takže jdeme. Když ji budu mít, tak budu všechno dělat. Budu nejhodnější, prosím. No tak jo, tak si ji vem a jde. Děkuju. A jako mě si nový iPhone nekoupila? Ale Aničko, panenka na rozdíl od iPhoneu nestojí 40 tisíc. Co? Vstup do kouzelného světa baletu s baletkou Molly. Připni si Molly pomocí gumiček a zaposlouchej se do krásné melodie. Pojď si s ní zatančit, každý krok je kouzelný. Baletka Molly na tebe čeká v Bambuli, stejně jako výhody klubu hraček. Mladší sourozenec chce, aby se mu ten starší věnoval. Ale pro toho staršího je to někdy trochu otravné. Ségra? No? Můžeš mě taky namalovat? Já myslím, že jsi na to ještě dost malá. Ale já mám tady taky malovátka. Pro mimina. Ale prosím. Ne. Ale proč ne? Prostě už neotravuj. Ježiš, Maria, to je strašný.
ségra? No. Půjčíš mi mobil? No to teda nepůjčím. Prosím. Ne. Proč? Máš svoje hračky. Prosím. Ne. A proč ne? Prostě ne. Jsi zlá. No tak jsem a ty seš otravná. Mobil, mobil, mobil. Můžeš už přestat? Další sourozenec někdy hlídá toho mladšího. Prostě dělá takovou chůvu. Čau Pepino, nechtěla bys jít se mnou ve tři do kina na Harryho Stylese? Jo? Dobře, tak jo, tak ve tři? Super, tak nazdar! Super. Prosím tě, Aničko, jelika musím jít do práce, tak pohlídej Nelinku, jo? Ale mami, já jsem slíbila teďkon Pepině, že s ní půjdu do kina. Tak půjdeš příště, jo? Já se vrátím tak, no, ve dvě, ve tři, možná v pět, nevím, jo? Tak se tady hrajte, jo? Tak pa, pa. Ahoj. Tak co budeme dělat? Sourozenci by se mezi sebou měli dělit, i v případě, když si starší koupí něco za své peníze. Ahoj. Ahoj. Dáš mi taky? Ne. Prosím. Ne, sním si je celý sama. Prosím. Ne. Mami! Ježíš, co zase holky? Ona mi nechce dát čipsy. Tak nebuď lakomá, ne? Já jsem si je koupila za svoje peníze. Tak ať si je koupí taky. Ježíš, tak pár čipsů tě nezabije, ne? Jsem myslela, že jsem tě vychovala líp. Díky. Je škoda vyhazovat staré oblečení a proto mladší děti oblečení postarší. Mami? No? Myslíš, že bychom mohli jít nakupovat? Víš, moje kamarádka Majda má tak hezký šatičky. Já bych je chtěla taky. Já mám lepší nápad. Neli, nemusíme chodit nakupovat. Vždyť máš přece spoustu krásného oblečení po Aničce. Jako například tohle tričko, který je úplně ideální na léto. Koukej. Ale vždyť je zima a ten nápis je opranej. No, tak tady mám další tričko. To je moc krásný. Koukej. Ale vždyť je špinavý. To nevadí, to se vypere. To jenom Anička naposledy jedla palačinky. Dobře. A tady máme tyhle krásný kraťasky. Ty se ti určitě budou moc líbit, koukej. Vždyť jsou na zadku děravý. Ale to se jenom Anička trošičku proprděla. A pak tady mám takovýhle nádherný tričko. To je úplně eňoňuňo. Ale vždyť ho zezadu popsala nějaká pája. To nevadí, i tak je krásný. Pojď, vyzkoušej si ho. Dobře. To je tak krásný tričko, co se jí na něm nelíbí. No tobě to sluší. Super, možná o trošičku větší, ale to nevadí, moc ti to sluší. Ty jsi po mně zdědila to moje nejhorší tričko. Přijďte se s námi užít lízátkovou party. Vyjíždíme 10. září a objedeme celou Českou republiku. Budeme zpívat, tancovat a bláznit, dokud nám úplně nedojdou síly. Tak pojďte s námi. Vstupenky jsou v prodeji na www.ticketportal.cz. Těšíme se na vás. Vy,
co máte mladšího nebo staršího sourozence, jste určitě nějaké situace poznali. Možná i všechny. A pokud jste prostřední sourozenec nebo jedináček, tak nebojte, i vy se dočkáte lolimánie. Tyhle videa z domova nás moc baví točit a doufáme, že i vám se tyhle videa líbí. Budeme rádi, když nám tu necháte like a pokud nás ještě neodebíráte, tak určitě začněte! U dalšího videa! Čau, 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 čau! Pas a pusu! Ahoj!